Vážení přátelé, abych vás rád přivítal u dalšího záznamu z Age of Empires 2. A tentokrát jsme v černočerném lese. Což teda popravdě řečeno mě překvapuje, vzhledem k tomu, jak málo lesů tady je. Očekával bych víc. Ale to, co je důležité říct, že tu máme 4 na 4, přičemž naši kluci se nacházejí, tady je Angel, tady je Ara, tady je Ondra, tady je Ringo. Zatímco na druhé straně tady máme Carlita 21., tady máme Lorda Boba, který nám ukáže velice zajímavou taktiku. Jak to vím? Jinou, protože jsem to jednou natáčel a samozřejmě veselé jsem zjistil na konci, že jsem nenatáčel obraz. Jsem šikovný. Vedle něj je potom Lost Content, hrdina současné bitvy. A tady úplně nahoře proti Angelovi Flavius Aetius. Jednotlivé frakce si můžete prohlédnout tady vpravo dole, přičemž asi nic víc tomu netřeba říkat. Check for Sneak Village, píše Lost Content svému týmu. Musím se přiznat, že to bude velice zajímavá bitva, máte se relativně na co těšit, protože jsem byl zmatený během jejího průběhu. Ze začátku ale nic takového zajímavého se dít nebude, maximálně tak, co tady můžu říct je, že Flavius Aetius, on nebojuje. On staví. Dokonce jsem to překřtil na to, že hraje Tower Defense. Jestli znáte tenhle styl her, kde v podstatě na vás jdou nekonečné vlny nepřátel a vy se musíte pokoušet zabíjet dřív, než dorazí do jakoby určitého místa. Například ve Warcraftu to bylo velice časté, nebo nějaký flashovky určitě. Tak přesně takhle probíhá i tato bitva, jo, z pohledu Flaviusa Aetiuse, protože ten bude stavět skutečně Tower Defense. Svým způsobem se ale dá říct, že i ostatní něco takového provádějí, protože tady to ještě relativně jde od Carlita, který staví dvě řady, možná tři, tady tohle stěží, zjistíme si, vypadá to, že to je Ringovo. Takže Flavius není jediný, i Carlito tady staví dvě řady, ale to, co tady bude vznikat od Flaviuse, to skutečně lze jenom stěží překonat. Mezitím se všichni dostali do feudálního věku, do věku 2, všech 8 hráčů. Brzy bude následovat i Castle Age. Zácně vyrovnáno Lost Content versus Ara. Jo, tady všimněte si, jo, to už je čtvrtá řada. Lost Content varuje před touto věží, která samozřejmě je velice dobře umístěná. Bude velice vzácně otravovat všechny vesničany, kteří by tady chtěli těžit kámen. Tak ještě jsem zapomněl zmínit tady jednu vtipnou věc. Tady si Angel postavil jednu palisádu, která hodně dlouhou dobu umožňovala pozorovat Angelovi, co se tady nachází. A tenhle chudáček scout do ní zuřivě sekal. A tenhle chudáček scout musel dvakrát seknout, aby té zatracené palisádě ubil jeden život. Víc netřeba dodávat. Jo, ale vemte si, že i tady je to docela zajímavě postavené. Teď se toho ale hodně dlouho nic dít nebude, takže půjdeme dál. Protože ta nejzajímavější pasáž je v druhé polovině bitvy. To, co však chci ještě potom zmínit, ani nejsou tak ty hrady, které tady staví Angel. A tady koukám další Town Centrum, tímco Ondra už se taktéž dostal do Castle Age. To, co chci zmínit je, jestli už to tady bude vidět. Zatím ne, zatím je ještě příliš brzy. Takže ještě chvíli počkáme. Jo, tady, aby toho náhodou nebylo málo, tak Flavius staví další obranu. Jeho věž už byla taktéž zničená, byť ta Angelova také se poroučila k zemi, neboť byla sestřelená tady touhle strážní věží Flaviuse, který do ní narval čtyři lučišníky, ale ten hrad pochopitelně, ten už byl nad jeho síly. Tady ještě další kamenná stěna, jo, tohle je jako prostě svým způsobem rozvíjí myšlenku, jestli tohle není už vyloženě plýtvání surovinama. Jako já chápu, že jako je nějaká jedna palisáda nebo tak dává smysl, ale to, co tady bude postupně vznikat, mi začíná jako zavánět už trošku plýtváním skutečně. Stejně jako tady Ara rozjel velice zajímavou velkou italskou zeď, která se táhne podél celého toho lesa. A brzy bude rozšířena i tady. Tady konec konců už vidíte základy, jak vznikají. Popravdě řečeno, mě to trošku pobavilo, protože svým způsobem já neustále melu o tom, teďka to trošku zpomalím, neustále melu o tom, jak by mohlo být možné se dostat tady, prokopat se tím lesem, že jo, a zautočit jakoby z nečekané strany. Furt o tom mluvím, ale ještě v životě jsme to neviděli. Takže z tohohle pohledu svým způsobem jako je vtipný, že Ara na to reaguje a staví tady velkou obranou zeď proti tomu, aby náhodou to někdo neudělal.
byť víme, že něco takového je velice nepravděpodobné, zvlášť když to natáčím, tak tím ještě víc je to nepravděpodobné. Jo, mimochodem, že to si vznikly domy a vznikne další stěna. No samozřejmě získáte nějaký čas, než se tím soupeř prokope, ale popravdě řečeno nevím, no. Daleko zajímavější je to na jihu, kde už Ringu v hrad začíná tady likvidovat jednotlivé baráčky. Tímto Cardi to už je také v Imperiálu a už v podstatě jenom zbývají hráči našeho levého týmu. To znamená tady Flavius, to znamená Lord Bob, to znamená Lord Content. Zbývají, co se týče stavění, nebo spíš techování do imperiálního věku. Tady spousta stables. No, tady už máte dokončenou tu hradbu. No, dokončovanou. Mezitím, co se Angel tady bude prokopávat skrze veškerý tady tuhle tower defense, kterou tady vytvořil. On samozřejmě tower defense není úplně přesně, protože ty věžky by museli střílet, že jo? Tady je to prostě blbá stěna. Nebo spíš hradba. Tak spíš bychom se měli zajímat tady o to, co tady vzniká. Protože tohle je WTF, jo? Jako, popravdě řečeno jsem začal přemýšlet, jestli je to validní taktika jenom pro ty týmové hry. Protože popravdě řečeno, kdybyste to použili v jedna na jednoho, tak nevím, jestli byste měli čas tohle všechno postavit. Pravděpodobně ano, ale důležitější, že jsou tady kondotiéři Ringa, kteří tady otravují tyhle slony. A dokonce se jim podařilo jednoho skolit, stejně jako zničit jeden trebušet. Ale už se tady začínají projevovat tyhle škorpiony a ty to totálně prosekají. Samozřejmě výhodou je, že spolu hráčovi jednotky nezasahují, nebo spíš nezraňují. No tady to bude hodně dlouhé, takové jakože hele, další tři nechápu, jo. Tady to je hezky synchronní, ta střelba těch trebušetů. Ale opět to můžeme kapánek zrychlit, protože se teďka chvilku zase nebude nic dít. Snad jenom tady se staví další castle. Mezitím se Angel nahoře snaží prosekat tím bordelem, který tady na něho Flavius vymyslel. On sám tady Flavius má nějaké balista elefanty. Ale není jich rozhodně tak moc, jako jich má tady Carlito dole. Nehledě na to, že tady není podpořen těmihle masivními jednotkami škorpionů. Heavy škorpionů, nebo těžkých škorpionů, chcete-li. A já schválně čekám tady dole, protože bude krásně vidět, jakým způsobem je tahle jednotka z mého pohledu ne broken, ale WTF. Jo, tady tenhle trebušet, ten se odvážel hodně daleko a brzy za to pravděpodobně zaplatí, byť trvalo hodně dlouho, než byl zničen. Ale všimněte si těhle všech husarů Ringa, jich tu už tady 18, vůbec to nejpadá špatně, přichází sloník další Ondry, Ara se do toho zatím příliš nezapojuje, ale brzy se na jižní frontě objeví taktéž. Zatímco na severu pořád je to takové jako, že OMG už toho nech a přestaň to tady pro boha stavět, protože je to fakt otravný. A teď jdou tíhle husaři na to. A všimněte si jedné věci. A je po husarech. K tomu nemám moc co dodat, jako to je nechutný. A velice podobně dopadnou i tíhle Ondřejovi sloni. A jsou mrtví. Jo, těch heavy škorpionů tady nejvíc bude kolem těch 48, takřka 50. Tady mezi tím Flavius staví další stěnu, protože je jich prostě jednoduše málo. On rád staví stěny. Jo, zatímco
Angel a Ara Ringo Ondra spojují lidi tím, že zničí ty stěny a bariéry, tak Flavius naopak ty stěny staví. Nebuďte jako Flavius, buďte jako Ringo, Ara, Ondra, Angel. Dobře, no, tak jsem se dostal kapánek jinam. Problém samozřejmě vzniká na jižní frontě, kde tady ten spam škorpionů udělal celkem dobrý prostor pro Carlita a Boba, aby mohli postupovat vpřed. Vraťme se chvilku na sever. Tady má samozřejmě Angel své kondotiéry taktéž. Tím, co tady svými Batteringerem se likviduje pozůstatky Flaviuse. Zpátky na jich. Tady se objevují konečně první Arovy jednotky, první bombardáci. V podstatě Ara bude mít, pokud se nemýlím, pouze ty bombardovací kanóny. A zatímco Flavius postoupil do Imperiálu. Tak se tady nahoře toho příliš mnoho neděje, pojďme zpátky dolů, kde už takřka je zničen Ringův hrad. A právě se také tak stalo. Ringo tady okamžitě staví náhradní. A samozřejmě má ještě tady svůj hrad, který hezky střílí do boku. Samozřejmě není v tom žádná taktická výhoda, ale je hezké zmínit, že střílí do boku. Co na severu? Angel tady má ty svoje pikemeny, kteří velice hezky dokáží řešit slony, které tady Flavius poslal a kteří velice rychle zemřeli. Zpátky rychle na jich. Neboť tady je spousta kondotiérů a hádej co. Thumbnail. A než jsem stihl říct slovíčko thumbnail, tak všichni ti kondotiéři, kterých bylo asi 30, chcípli. What the fuck? To jsme způsobem zajímavé, jo? Hrad byl zbořen, Lost Contentů. Je hezký mimochodem, to jsem zapomněl zmínit, je hezký, jak jsou oba týmy vyrovnané. V tuto chvíli se mimochodem Flavius odpojil. Lost Content píše WTF, to, čehož jsem si při prvním komentáři ani nevšiml, ale má naprostou pravdu. Víte proč? Protože Flavius přišel postavit stěny mezi lidmi a potom odejít. Mezitím, co jste tady sledovali další totální destrukci všeho, co tady naši kluci poslali. No jako ty škorpiony, to je těžká vysoká. A nebo můžete říct těžká písemná práce. Jak to vypadá na severu? Inu. Flavius odešel, ale jeho stěny zůstávají dál. Trošku mě mrzí, že to nepřevzalo AIčko. Jo, očividně to AIčko nepřevzalo, protože tady okamžitě si myslím, že by začali se psát všechny zprávy a tak dál. Jo, a jdu sem a tady a dejte mi zlato a dejte mi kámen a tak dál. Jediný co, tak ty vesničané budou dále těžit. Bez zesporu však vidíte sami, že to tady pro naše kluky na jihu nevypadá ale vůbec dobře. Situace se začíná zdát ti kritickou. Nebo těch slonů tady Karlí to má zatraceně hodně, 27. Samozřejmě nesmíme zapomínat na tyhle škorpiony, kterých už je v fuzovkách jenom 33 a to ne všechny jsou zapojeny do akce. Navíc ještě tady má Bob tyhle lehký kavaleristy, kteří jdou po těch kanonech Ary. No, tady vyjeli do akce husaři a okamžitě byli sestřeleni. Nechutným způsobem. Naopak Angelovi se tady příliš nedaří, protože naopak je to Lost Content, který tady útočí. A kterému se podařilo zvítězit. Svým způsobem také díky hele chat, co tady má, i když v daleko menším množství než Bob. Tady máme další 7 husarů. 1, 2, 3, 4, 5, 6 husarů. Ono je to lepší počítat podle těch budov, protože vidíte sami, že samotná jednotka toho moc dlouho nevydrží tady na místě. Angel reaguje stavěním dvou hradů, které už má takřka dokončené. Zatím jeho předsunutý hrad drží, ale ne dlouho, neboť tyhle kanóny jej velice rychle dokáží vyřešit. Sloni včetně škorpionů postupují dál, byť samozřejmě už se pár škorpionů podařilo zničit. Je taky zajímavý ten počet zahálejících vesničanů, člověče.
Na obou stranách. Tak říkal jsem, že hra bude mít jenom ty kanony, ale vidím, že jsou tady katapulty. Když se páme nahoru, tak hrát už je zbořen, veškeré jednotky, které ho bránili, jsou taktéž pryč. A ještě jsou nějací pikemeni, kteří budou čelit kavalírům. Tady opět Boubu v protiútok, ale popravdě řečeno už byl daleko slabší než před několika chvílemi. Navíc Ringo ty husary normálně posílá vyloženě na kamikadze mise a staví je neuvěřitelnou rychlostí. Takže byť oni tady jako vychcípají velice rychle, tak brzy jsou na místě další. Jak se na severu, první vlna halbertkářů v tuto chvíli, pokud se nemýlím už, ano, byla sice zničena, ale Angel tady zatím relativně dobře čelí tomu problému, který mu tady vznikl. Důležitý je teďka, jak se to vyvine na jihu, protože tady stojí dva hráči proti třem. Tady máte další sebevražené husary. Bob už taktéž staví své kavalíry. Ale ti dopadli relativně obdobně, jako dopadli před chvílí husaři Ringa. Tady nahoře zatím pořád ještě taková jakoby obcházející. I když samozřejmě ten hrad už doznal určitých ztrát. Nikdy bych si nemyslel, že lze vybombardovat slony. Ale je to tak. Tady další sebevražená skupinka. Kteří jdou samozřejmě hlavně po těch škorpionech. Což je naprosto logické. Tady dokonce 281. 281 neaktivních vesničanů. Já si myslím, že když se člověk odpojí, tak jsou všechny automaticky neaktivní. Tím pádem už asi chápete, proč jsem na začátku říkal, že Lost Content je svým způsobem vítěz této bitvy, protože jako jediný z tohohle týmu zůstal na místě. Dokonce vidíte, že se mu podařilo zničit i ten hrad, který tady měl, pokud se nemýlím, Ara, protože tady vidím fialovou. Jo, takže tím pádem zkrátka jednoduše dělej něco ti vesničané, vypadá to, že ne, jo, tak tím pádem je jasný, že se počítají jako neaktivní. Carlito napsal GG, tím pádem se odpojil jak Carlito, tak Lord Bob. A jediný, kdo na místě zůstal, je Lost Content, který teda píše taky GG. Stěžuje si na špatný tým, což popravdě řečeno mohu podepsat, protože jako svým způsobem to kluci Flavius tento lívnul úplně totálně haluzoidně. A ti zbývající dva OK přišli o armádu, ale je vidět, že nejsou zvyklí na nějaký jakoby dlouhodobější snažení, že prostě buď mi to vyjde, anebo se odpojím, no. Tady máte závěrečné statistiky Lost Content, jsem celku pochopitelně vítězí, byť Aramu byl velice blízko. Tady máte závěrečnou grafové znázornění, trošku mě mrzí, že to tady nejde zobrazit pomocí jakoby týmu, jo? Že by to bylo rozdělené jenom na týmy. Jde to tady jenom vyfiltrovat tímto způsobem, ale že by jeden tým byl vyvedený stejnou barvou. I když jak se dívám, ono je to aspoň jakoby tady je jeden tým, v druhé půlce je druhý tým, tak aspoň v tomhle ohledu jsou relativně, bych řekl, vyrovnaní. Tady teda to trošku šlo nahoru, ale to taky bude tím, že se odpojili ti hráči dva, takže vlastně v podstatě, že jo, už to skóre nebylo, nepřicházelo, protože ani netěžili vesničany a tak dál. Takže lidičky, mějte se krásně, tohle byla v podstatě bitva, kterou bych nazval kluci prohrávali, až najednou vyhráli, jo. Fakt mě to docela překvapilo. Nic to však nemění na tom, že to byla docela zajímavá bitva. Koukám, že jsem ji odkomentoval daleko rychleji, myslím, že jsem díky tomu, že jsem věděl, co se chystá. A já pevně doufám, že jsem to natočil, protože po třetí už to komentovat nechci. Mějte se.